Zdravím opět u farmingu, opět na karpatském venkově, ale jede se od začátku a jedu teda úplně se samýma nulama. Ale měl jsem hodnýho strýčka. Nechal mi tam nějakou techniku a farmu. Takže zas tak úplně chudej nejsem. Ale mám hovno. A samozřejmě, že už tady do tyhle ty nový, do tady ty aktualizované mapy už jsem necpal ani mrkev, ani cibuli, protože jsem stejně zjistil, že je to prakticky k prdu, že jo. Mrkev jsem mohl cpát koním, cibuli na prodej. Takže mi to stejně bylo k prdu. Tak, tady s touhle technikou začínám, mám to tady naložený vápnem, mám tady močku a ještě hupsnu na radnici. Tak. Teď nevím, jestli už jsem to tady byl zapínat, nebo ne. Jo, takže zakázat kolize. A teď bych měl mít tady tyhle ty malé sloupy nekolizní. Kde jsou? Jo, tak. Mě tady překážet nebude. A jde se na melouch, no? Jde se. Jdou se vydělávat prašule. Mám nastavený teda líny farmáře, abych teda mohl něco sklízet, protože věřím tomu, že kdybych to měl, tak mi to hned sklídí. To, co to je 32? Kde seš? Já to hned za dědinou. Ale ne za mojí. Tam, co to je řepka, že jo? Takže tady můžeš zůstat stát, to nepotřebuju. Yeah.
Revemeno. Nie, říká, už já s kombajnem mrknu. No, co na mě totálně usral. Daj se jeden malý zelenej. No a jak já jsem to dělal vypnutý, tak jsem nezaregistroval, že nejede, no. Mně to není vidět a ve špíklu jsem si nevšiml, že... A jinak je to teda skutečně všechno na nulách, no. No, tady už mám teďka ujet ty kilometry na pole, že jo. Ale už jsem tady mohl mít... aspoň desetino, už jsem tam trošku pomlátil. Tak ne, no. Jestli pak ty hektary, to jsem si nikdy nevšiml, jestli ty hektary jdou, když se dělají mise, jestli ty hektary jdou do statistik. Když je Honzík, tak do statistik hektary nejdou. Teda hektary, kilometry nejdou do statistik, když jezdí CPčko. Aha, já už takovým, už proč se na mě vysral, já nemám ani vindru, proto. Já jsem si toho nevšiml, no. No jo. A kamže tu budu vozit? Tak proto za mnou nejel. Kde seš, Jenny? No, trošku nevidím.
neumí obět nebo co? Se to nasáčkovali. No tak doufám, že bude štědrá a nějakou tu řepku mi dá na to, aby mi zůstalo zanechtama, no. Teď akorát nevím, mám tady aktivovaný ten... Vypadá to, že jsem si sem nedal tady do tohohle ten mod na ty české peníze. Se budeme muset v dalším kole napravit. No, tady to mají kluci perfektně vyřešený s těma sloupama, tady s těma malejma. Protože jak to takhle vidím, trefil bych už druhý, třetí. Takže já bych trefil každej. Skoro, tady ten se minul. A co je perfektní,
tak je to, že tady už nebimbasí ten kostel. A to byl děs běs. Nebo aspoň, když já jsem tam procházel, tak nezvonil. Třeba asi nebyla zrovna meše. Tak, ještě vymyslet strategii, kde jsem? Tady.
No, a je to. A není to. Musíte ještě kousek uhnout. Moc ještě muset. Tak a teď je to. Už bych neměl vynechávat. Já ještě se už můžu mrknout, jestli do těch statistik ty hektary jdou nebo nejdou. Nejdou. Takže jdou akorát kilometry. Že když se jezdí na cizin, tak to do statistik nejde, a když jezdí háčko, tak to taky do statistik nejde. Hektary sice jo, ale nejdou klase kilometry.
Jak nereaguješ, ty potvore jedna? Myšák nějak ne to? Nechce spolupracovat. Už to začínám komplikovat zase. Tak, čučknu na to, na mise, hnise. Tak to bych mohl taky rovnou přijmout. A líný farmáře můžu zrušit, teď si to tam... Tak, a teďka to udělá křoup i křoup.
No a tamhle ta farma zase co je, tak ta se zase bude rušit, tam se postaví zas, tam se udělá zase to. Bude pivovar a tady tyhle ty věci tam zase budou stát. Průmyslová zóna. Akorát škoda, že tady jak přidávali kluci na tu pilu tu výrobu těch dřevotřískových desek, že tam nelupli rovnou i prázdní palety. Jo, to je spousta výrobáků, co chcou prázdní palety. Takže se tady musí postavit někde truhlárna, která to umí.
Jo, teďka zjišťuju, že... No tak ono naštěstí to adlučko tak nemizí, ale... Budu muset vydělat nějaký peníze a postavit si... Nádrž na tu. Na adlučko. Nemám jak natankovat, nemám... Na farmě teďka postavený. Tentokrát jsem nepřetahoval věci ze sejfu. Ze sejfu do sejfu. Já jsem trošku si poladil tuhle mapu do té truhlárny. Jsem si právě dodělal ty prázdné palety. To vyrábělo. Nepřitahoval jsem to z jednoho důvodu, protože tady, kdybych si popřetahoval ty věci tady na tuhletu farmu, jak se rušila, to by tam byla stejně polovička věcí podzemí, anebo by to bylo nad, protože se tady pracovalo s terénem. A musím jít tam, co je ta nádrž na Ardlučko. Ty předchozí verze, co tam mám postavenou. Tak tam se musím taky vyhlasovat terén, tam to šlo taky trošku do vzduchu. No a bude pomáci, no. Jsem strašně zvědavý, kolik ona pustí žilou. Oho, ale jak se to rožíná tady na tom stropě, to jsem si, tak já jsem na to minule nekoukal. Co to všechno umí. Jsem si právě teď všiml, že tam ten maják svítí červeně.
tak málo stačí vždycky radost. Kontrolky a světla. Musíte asi vyměnit myšáka, tu přestávají nějak fungovat. To čtvrtý, pátý tlačítko. Jo, dálkový. Tak, a to další políčko je... ...13.
rychlej dopravy. Máš to rozbitý máchal. No a jede se pro první peníze.
Já už vím, proč tady nemám ten mod, protože já jsem vlastně ty peníze dával do TT, že do té předchozí mapy jsem to měl přímo v mapě daný. Takže jsem jako nezapomněl si to přestěhovat. Já jsem si tady zapomněl ty skripty doházet. Hodina v čudu. No, takže já se loučím a zase někdy příště. Čus, bus, autobus.